Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Ve Velaharticích se konala pouť. Kromě tradiční mše svaté byla nachystána i doprovodná zábava pro děti a dospělé. Atrakce paní Lagronové se roztočily vedle areálu fotbalového hřiště. Vítám vás na tradiční velhartické pouti. Pouť je spjata se jménem svaté Máři Magdaleny. K této příležitosti připravili kulturní komise obce Velhartice a sportovní klub Velhartice pestrý program na celý víkend. V sobotu jsme měli od 10 hodin jarmark. Na jarmarku jsme měli firmu Skvělý triko, paní Kašparovou s vitrážema, pan Karel Titl tady zdejší řezbář z Velhartic a ještě jedna paní, která pletla copánky. Ve 2 hodiny nám vystoupilo loutkové divadlo z Dolan. Kašpárek to zařídí. Tě jedno, majzno! Ne! Tak ujedej, princezno! Jo, klidně si ji vezměte, ale jak se z pekla dostanete, to já nevím. Kdo do pekla vleze, již z něj nevleze. Od 14 hodin jsme zde měli i tvořivou dílničku se Štěpánkou. Přijela jsem sem do Velhartic, jsem tady poprvé, byla jsem pozvaná a přivezla jsem dětem textilní dílnu, kde si můžou vyzkoušet malovat na textil, buď pytlíky, hračky, tašky, prostě co si vymyslí. Přijela jsem tady s kolegyňkou Tereskou Holubovou, která se dětem věnuje a ukazuje jim, jak správně malovat, jak držet tušku a jak si to prostě užít. Já chodím do Sušice do Káčka na kroužky. A chodila jsem ke Štěpánce na šití a už tam chodím docela dlouho, takže takhle jsme se seznámili a baví mě to jezdit s ní. Je to tady hezký, je to tady rodinný, my máme rádi takový ty rodinný akce a jsou tady úžasní lidi. Od 14 hodin zde vystupovala taneční skupina Destiny z Klatov. Celkem vystupovaly 3 velké taneční skupiny a k tomu 3 solo formace. Věková kategorie našich skupin se pohybuje od 4 do 16 let. Naše taneční skupina má 3 různá odvětví, a to jsou mažoretky, pompom dance a tancování. Dnes jsme se tady ukázali s mažoretkami a s pompom dance, kde děláme jak skupinové vystoupení, kde se běžně pohybují děti kolem 25 ve skupině, ale vzhledem k tomu, že jsou prázdniny, jsme byli dnes v menším počtu, ale potom děláme také solová a duová vystoupení, která jsou úplně zvlášť a zúčastní se soutěží také zvlášť. Nejmladší účinkující, která si přichystala solové vystoupení, bylo teprve 5 let. To je naše teďko jakoby nejúspěšnější mini tanečnice, protože se probojovala i na mistrovství České republiky, kde získala krásný 5. místo, takže doufám, že tak bude i dál pokračovat. Od 17 hodin zde proběhl fotbalový zápas mezi Starou gardou Velhartice a Kolincem. V sobotu od 20 hodin zde vystoupila hudební skupina Fénix, která nám zahrála k poslechu a k tanci. V neděli pokračoval program v 10 hodin mší v kostele svaté Máří Magdalény na hřbitově. A od 1 hodiny na fotbalovém hřišti zahrál pan Krýsl na harmoniku. Ráda bych poděkovala všem, kteří se podíleli na organizování této akce, a to členkám kulturní komise a SK Velhartice. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější.
pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.